Třetí zasedání zastupitelstva města Litomyšle roku 2017 se konalo 22. června v malém sále Smetanova domu. Zastupitelům byl nejdříve představen nový ředitel litomyšlské nemocnice, doktor Tomáš Julínek. Ve svém vystoupení mimo jiné zopakoval, že aktuální plány předpokládají další rozvoj nemocnice a nepočítá se s žádným omezováním poskytování péče nebo rušení oborů. Druhým a nejdéle diskutovaným bodem se stalo trasování dálnice D35. Příležitost k vyjádření dostali i občané a zástupci občanských iniciativ. K trasování D35 město Litomyšl svolalo na konec června setkání s veřejností za účasti projektantů a zástupců ředitelství silnic a dálnic. Tomuto tématu se budeme věnovat v samostatné reportáži. Na zasedání 22. června bylo nakonec přijato usnesení, že zastupitelstvo žádá ředitelství silnic a dálnic České republiky, správu Pardubice, o projednání varianty číslo 1 k trasování D35 okolo Litomyšle s ministerstvem dopravy a ministerstvem životního prostředí. Ve věcech majetkoprávních zastupitelé neodsouhlasili prodej nebytových jednotek v budově číslo popisné 1168 v katastrálním území Litomyšl. Pracovní skupina pro oblast stavební a rada města doporučili ponechat nemovitost ve vlastnictví města jako skladové prostory k číslu popisnému 37 na Smetanově náměstí. Neprošel ani návrh na prodej části pozemkové parcely číslo 2213 za účelem rozšíření parkovacích stání, kvůli tomu, že tam jsou uloženy inženýrské sítě. Litomyšl taktéž neprodá parcelu číslo 1320/6 Orná půda, protože územní plán města v této oblasti předpokládá kolektivní výstavbu bytových domů. Zastupitelstvo města vzalo na vědomí zápis z jednání finančního výboru číslo 3/2017 z 5. června, schválilo střednědobý výhled rozpočtu města Litomyšl na roky 2018 až 2020 a schválilo rozpočtové opatření číslo 4/2017 a číslo 104/2017. Společnost Liko Svitavy obdrží dotaci ve výši 100 000 korun na nákup kontejnerů na tříděný odpad na území města Litomyšl v roce 2017. Zastupitelé vzali na vědomí závěrečný účet spolu se zprávou o výsledcích přezkoumání hospodaření v roce 2016, dobrovolných svazků České dědictví UNESCO, Česká inspirace, Kraj Smetany a Martinů, Mikroregion Litomyšlsko a dobrovolného svazu obcí Českomoravské Pomezí. Byla schválena dotace 10 000 korun pro TJ Jiskra Litomyšl na podporu mistrovství České republiky veteránů v atletice 16. až 17. září v Litomyšli a dotace 5 000 korun na podporu účasti člena tělovýchovné jednoty Ivo Strnada na mistrovství Evropy veteránů na dráze v Dánsku ve dnech 27. července až 6. srpna. V posledním bodu zastupitelstvo požaduje po radě města informace o stavu a ekonomice vodovodní a kanalizační sítě a čistírny odpadních vod v Litomyšli. Kompletní zápis ze zasedání zastupitelstva 22. června 2017 bude zveřejněn na webu města.